A ten problém spočívá v tom, že se nám zbouřili všichni skřípci. Prohlásili, že pro takové bordeláře, jako jste vy, už odmítají jakkoliv pracovat a cokoliv dělat. Těmito slovy uvedla ředitelka Fiona McGonagallová ranní příběh, který děti museli začít řešit. Skřítkové totiž odmítli udělat oběd a hrozilo, že pokud to děti nevyřeší, budou si muset udělat oběd sami. Občasné nehody a bezvědomí se stávaly, zvláště po návštěvě skleníku číslo 3. Od sebe. Jedem, ať to lítá, Odkud si se vzali konvarští radachové, kteří škodili, kde mohli. O kousek dál vedoucí spoury skřídků sepisoval smlouvu se studenty. Tady s váma sepíšu smlouvu, kde bude psáno, kolej z Mildel musí do konce školního roku uklízet jídelnu. Na dalších místech to tak vypjaté nebylo. Mandragora je ta rostlinka ve žlutém ochranném oděvu. Krá, puf. Pokus projít v neditelném plášti kolem vrby mlátičky se mohl podařit. Následující závěr nemá vyvrcholení, neboť konvarští radaši vzbudili mandragoru. Kameraman si tak stihl spát uši. Jak po této hře vypadaly odpoledne přednášky, vám asi ukáže hned první záběr. Měli jste si přinést, jednou jdete na záchod, jednou jdete pít, no tak co s vám mám na to říct? Mnohé skupiny proto z důvodu únavy a velkého horka volily jednodušší témata. Nejenom na memoriál přijeli bývalé vedoucí a bývalé účastnice tábora. Přišlo střelský radač G5. Díky tobě! Možnosti vrátit toho střelce a v podstatě žádnou výhodu nemáte. Ten pěšec B6 zůstane navždy v pěšce B6. Já se jdu. Teď se podíváme na tu královskou indickou, co tady říkal Nešpy. Na druhou neděli tábora byl naplánován memoriál Petra Macha v bleskovém šachu. Hrálo se na tradičních 11 kol, sledujeme záběry z druhého kola. Je již tradicí, že na memoriál prší, tentokrát pouze jemně. Byla to jednoduchá malá bouřka o 4 zablesknutích. Hrálo se i v druhé místnosti. Ostatní děti měly volno a právě někdy v tuto dobu byl znovu obnoven spožus. A to bylo z celého dnešního dne vše. Ještě se podívejte na fotky několika oddílů, kteří se fotili dnes ráno.